Dnešním hostem Studia Beta je bezpečnostní expert Jan Skalický. Pane Skalický, dobrý večer. Dobrý večer vám i posluchačům. Tak a my jsme si tady v podstatě témata, která chceme probírat. V první řadě jsou to bezpečnostní rizika státu a ty témata jsou tři. V první řadě to jsou námezní pracovníci, pracovníci zahraniční u nás, který tady jsou legálně, nelegálně a tak dále. A druhé téma by mělo být, pokud se nemýlím, to jsou ty bezpečnostní rizika neziskovek placených ze státu. A třetí to riziko, které tady hrozí, to je onen už často zmiňovaný nadstavba zákona o těch domobranách, ale vy máte k tomu nové informace, tak se k tomu ještě dostaneme. Takže řekl jsem to dobře, nebo jsem se spletl? Řekl jste to naprosto správně. Takže v první řadě, pane Skalický, myslím, že se oba shodneme na tom, že ekonomové mají pravdu, když tvrdí, že nás nemine krize a první, kdo bude propouštěn ze zaměstnání, tak budou pracovníci zahraniční agenturní. Tak vysvětlete, co by v takovém případě nastalo za problémy pro naše obyvatele, pro český stát. No, my těch problémů máme víc. Prvním problémem je počet těch cizinců, kteří u nás jsou. Ministerstvo vnitra vydává statistické zprávy. V současné době u nás něco mezi 560 až 580 tisíci cizinci legálně. Samozřejmě jsou to především Slováci, Ukrajinci, Vietnamci, občané Ruské federace, něco Poláků a potom jsou tam už ty drobnější, ale tohle to jsou národnosti, které jsou tady většinově. Potom pochopitelně je tady poměrně dost nelegálně žijících cizinců. Když jsou to cizinci ze zemí Evropské unie a šengenského prostoru, tak tady prostě žijí, nikde se nehlásí a buď se něčím živí, nebo se ničím neživí, prostě nějakým způsobem prostě získávají nebo mají ty prostředky na svoji obživu a nejsou nikde registrováni a prostě tady jsou a ten stát o nich prakticky neví. A potom jsou tady samozřejmě lidé, kteří tady nemají co dělat vůbec, to znamená, dostali se sem na nějaké turistické vízum na nějakou dobu určitou a třeba jsou černými zaměstnanci na stavbách nebo v nějakých skrytějších podnicích a tam pochopitelně v rozporu s našimi zákony tady získávají prostředky a fungují. A potom máme ještě jednu skupinu, která už je naturalizovaná, jsou to lidi, kteří v minulosti sem přišli ze zahraničí, nejsou narození na území České republiky, nicméně již mají české občanství a těch je něco přes 100 tisíc. A to jsou už v současné době řádní občané České republiky, byť mají zahraniční původ. Co se týče této skupiny nebo této množiny, tak samozřejmě ty legálně žijící cizinci zde jsou zvětšinou jsou zaměstnaní, vydělávají si peníze a samozřejmě ve chvíli, kdy dolehne na Českou republiku nějaká krize nebo dojde k nějakému propadu v zaměstnanosti, tak pochopitelně se stanou obětí. Nemyslím si, že budou propouštěni první, ale samozřejmě ta nezaměstnanost se jich dotkne. Nicméně vzhledem tomu, že buď jsou to občané ze zemí Evropské unie, anebo budou-li tady mít bydliště delší dobu než 365 dní a budou zde legálně, tak budou jaksi řádnými účastníky našeho systému sociálního zabezpečení a budou pobírat podpory v nezaměstnanosti jako kdokoliv jiný. To znamená, že nehrozí tam ten okamžitý prostě zlom, že by najednou prostě se jaksi ocitli bez práce, naprosto bez prostředků a nevěděli, co dělat dál. Museli by třeba nějakým způsobem prostě se obracet na nějaké sociální služby nebo začít páchat trestnou činnost, aby vůbec prostě mohli nějakým způsobem přežít nebo se vrátit domů, to nehrozí. Protože samozřejmě ten náš sociální systém se o ně bude starat úplně stejně, jako se stará o naše občany. Pochopitelně problém je v tom objemu. Ve chvíli, kdy ta krize bude horší a ten dopad na zaměstnanost bude větší, tak samozřejmě tito cizinci
budou více participovat na našem sociálním systému a více je zatíží. To znamená, bude to mít dopad na rozpočty sociálních systémů. Takže otázka, jestli prostě to houfné nabírání cizinců, které jsme viděli a dosud ho vidíme, třeba přes hospodářskou komoru dělníků nebo pracovníků z Ukrajiny, jestli je rozumné. Jo, pochopitelně má to dvě mince, ten člověk tady odvádí nějakou práci a ten podnikatel na něm nějakým způsobem vydělává, platí se z toho daně, stát z toho nějakým způsobem bohatne, ale samozřejmě bude tam ta mince, že toho člověka se nemůžeme zbavit jako odpadu, musíme se o nějakým způsobem postarat a to nějaké peníze bude stát. A pomíním takové ty dopady, že dovážíme kvalifikované lidi a ti samozřejmě v těch zemích, které jsou chudší než my, tak výrazně chybí, jak jsou to lékaři, zubaři nebo někdo podobný, tak to pochopitelně má i sociální dopad na ty země, odkud jsou, ale to je mimo bezpečnostní problematiku, která se nás týká. Takže až potud, tady bych neviděl žádné nějaké velké bezpečnostní riziko, proto první období, které bude kryto nějakým tím sociálním systémem. Horší to samozřejmě bude u těch cizinců, kteří jsou zde nelegálně, kteří zde pracují nebo vydělávají nějakým způsobem na černo, ve chvíli, kdy dojde jakoby k zúžení těch možností výdělků, tak pochopitelně u těch okamžitě nastane ta krize, protože zaprvé nejsou nějakým způsobem krytí tím naším sociálním systémem, ty se ocitnou bez prostředků naprosto okamžitě. A další věc, na tuto skupinu cizinců je navázán organizovaný zločin. Jsou to většinou vyděrači, je to ten klasický racketeering, kdy zločinci z těch zemí, odkud většinou ti zaměstnanci pocházejí, většinou se jedná právě o ty občany Ukrajiny, tak parazitují na těchto těžce pracujících lidech, nebo dokonce, já v případě prostituce, organizují tu výdělečnou činnost a pochopitelně žijí z toho, z práce těch svých krajanů. Ve chvíli, kdy dojde k nějaké krizi, tak samozřejmě ty zdroje pro tento organizovaný zločin tak se omezí, sníží a tento organizovaný zločin, který se ocitne bez toho přílivu prostředků, na který byl zvyklý, tak pochopitelně bude hledat pro svoje přežití jiné zdroje a tam samozřejmě hrozí to nebezpečí, že ta trestná činnost samozřejmě se obrátí už nejenom proti těm krajanům, kde oni se cítí poměrně velice bezpečně a tu trestnou činnost proti svým krajanům, kteří jsou zde legálně, samozřejmě preferují, protože ten chudák, který je obětí toho vydírání nebo toho nějakého toho sexuálního jaksi vydírání a útlaku, tak on si nemůže jít stěžovat na policii České republiky, protože by se zjistilo, že zde je legálně. Ale takže ve chvíli, kdy jim tato poměrně bezpečná možnost zisku prostředků z trestné činnosti zmizí, tak pochopitelně potom hrozí, že se zvýší počet loupeží a krádeží a nějaké prostě trestné činnosti, která je spojená se získáním prostředků vůči majoritní populaci, to znamená vůči občanům České republiky. Víte, já jsem tady v tom seznamu nebo v těch statistikách, které jste mi poslal, tak jsem tady našel ty ohromující čísla. Samozřejmě, že počet těch cizinců významně percentuálně mění demografické složení země, což může být poměrně dost velký problém, ať už se to týče toho začlenění se do toho systému, a nebo i když jsou to tedy země, které jsou jaksi kompatibilní s tím naším směřováním, tak přece jenom jsou tam úplně jiné podmínky. Ale jestliže k 31.12.18 bylo 87 tisíc cizinců, kteří podnikají, a 472 tisíc cizinců je zaměstnáno někde, a nevíme, kolik je tady těch nelegálních migrantů. Já jsem někde četl, že se to odhaduje asi na 200 tisíc lidí, těch nelegálních, o kterých nikdo nic neví, protože to je nekontrolované. Ale tady píšete, a je to velice zajímavá informace, a já bych rád chtěl, abyste nám to potom jako přiblížil. Pokud jde o počet cizinců, tak jsme měli takhle velký, v podstatě
za Otakara prvního, když osidloval pohraničí Němci, řemeslníky a tak dále. Ale třeba koncem 40. let je známá agrese Američanů v Řecku, to bylo kvůli těm volbám a nebezpečí vítězství komunistické strany. A odešlo k nám do České republiky na 15 000 řeckých imigrantů. A tehdy to bylo považováno za masivní migrační vlnu. A teď, jestli tady už přes 100 000 osob získalo v poslední době občanství a neřadí se mezi cizince, no tak to je ohromný procento v podstatě lidí. Nemáte, pane Skalický, obavy, že mezi těmi lidmi, kteří už získali to občanství, tak jsou samozřejmě lidé, řeknu, s křesťanskými kořeny. Ale pak jsou taky lidé, kteří tady ty kořeny křesťanské nemají a kteří budou podobně jako to je v západní Evropě prosazovat ty svoje vlastní cíle. Viz, teď je tady stíhán jeden ten imám, kterého dřív brali do televize a nejenom se zjistil, že podněcoval k terorismu. Nemáte strach, co se týče bezpečnosti našich lidí, z takového ohromného nárůstu? No, důvod k obavám to samozřejmě je, protože skutečně tu migrační vlnu těch lidí, kteří chtějí jít za lepším životem nebo kteří chtějí někde nějakým způsobem si vydělávat lepší mzdu, tak tu migrační vlnu vždycky doprovází ten organizovaný zločin, který nějakým způsobem chce na těch lidech parazitovat. To tady, ty obavy jsou tady prakticky od roku 89. Já pamatuju období, když jsem pracoval ve státní správě druhé poloviny 90. let, kdy byl velmi vážný problém v celé západní Evropě rozklad toho území bývalého Sovětského svazu, kdy se očekávala díky tomu jelcinovskému šílenství tam migrační vlna v desítkách milionů osob a samozřejmě doprovázená těmi sociálními jevy, ale hlavně doprovázená tím organizovaným zločinem, který by chtěl parazitovat na těch svých krajanech. A bylo to skutečně velmi vážný problém a zaplať pánbu teda k tomu nedošlo a máme teda ale bohužel jiné problémy. Takže skutečně ano, ten problém tady je, přestože mainstream nás jaksi oblbuje tím, že kriminalita cizinců je naprosto totožná s kriminalitou našeho domácího obyvatelstva, tak samozřejmě, když se podíváme na úřední statistiky, tak zjistíme, že tomu tak úplně není. Cizinci, přestože tady tvoří nějakých 5,5 nebo 5,8% obyvatelstva, tak jsou zhruba zapleteni v 10% jaksi té objasněné trestné činnosti, obvinění a případně odsouzení. Zase tvoří zhruba 10% osazenstva věznic, takže je tady trošičku nepoměr mezi tím 5,8 a 10%. Samozřejmě někdo nám může oponovat a říct, ale dobře, mezi těmi cizinci jsou méně zastoupení důchodci, jsou tam méně zastoupeny děti a ty trestnou činnost, jak je známo, příliš nepáchají. To znamená, že to věkové a sociální rozvrstvení těch cizinců napovídá tomu, že samozřejmě bude tam i větší zastoupení při tom páchání té trestné činnosti. Ale samozřejmě je potřeba si podívat i na ty jednotlivé skutky, které ti cizinci páchají. Ona ta trestná činnost samozřejmě není jeden skutek, jo. A když se podíváme na tabulky, které třeba z roku 2017 vydává Český statistický úřad, tak třeba u trestného činu vraždy bylo tady objasněno nebo odsouzeno 75 případů a z toho 19 páchal cizinec, to jsme na nějakých 25%. Jsme tady na porušování domovní svobody jsme na 5%, to třeba není úplně tak vysloveně cizinecká trestná činnost, ale naprostou většinu trestných činů, kde byly jaksi souzeni cizinci, je padělání a pozměňování veřejné listiny. Ze 701 skutků spáchali cizinci 571. Pochopitelně je to trestná činnost, která k tomu pobytu cizinců nějakým způsobem náleží, protože pochopitelně mají-li zájem tady zůstat, tak prostě nějaký ty dokumenty si snaží vytvořit. Jo? Ale jo. U toho trestného činu krádeže třeba je to 10%,
ale bohužel je to 20% u trestného činu znásilnění. To znamená zase, je tam ten vliv, jak jste o tom hovořil, je tam ten vliv toho jiného prostředí a jiných hodnotových žebříčků, i když třeba se jedná o křesťanské země nebo jaksi neislámské země, tak ten hodnotový žebříček je tam trošičku odlišný od toho našeho a pochopitelně i ta skladba té trestné činnosti je jiná. Ale každopádně je tady nepoměr mezi trestnou činností páchanou českými občany a cizinci právě bohužel, že to větší procento, než by odpovídalo tomu průměru nebo tomu poměru mezi cizinci a občany České republiky na tomto území, je teda pácháno těmi cizinci. Já bych řekl, a to je moje další otázka, že pravděpodobně největší problém průniku těch migrantských zločinců, protože ne všichni migranti jsou zločinci a ne všichni zločinci jsou migranti. Jak to říkal přesně, ale zase na druhou stranu prezident Miloš Zeman, který říkal, že ne každý muslim je terorista, ale každý terorista v poslední době je muslim. Takže pane Skalický, není na čase, aby se aspoň státy Vyšegrádské čtyřky, pokud ještě se dá mluvit jako o souručenství nebo společenství států, protože jak vidíme, tak jsou snahy od paní prezidentky Čaputové, aby se V4 rozbila na přání Evropské komise, že by se mělo začít opět s hlídáním hranic, aspoň tak, jak to dělá Maďarsko? No, my podle jaksi pravidel šengenského prostoru prakticky nemůžeme. Když to uděláme, musíme to odůvodnit a můžeme to dělat pouze po určitou dobu. To znamená, víceméně je to skutečně o tom, že dokud bude V4 členy Evropské unie, dokud bude V4 víceméně součástí šengenského prostoru, tak naplnění tohoto velmi rozumné myšlenky bude po právní stránce v rámci toho systému velmi obtížné. My skutečně můžeme začít hlídat hranice v rámci nějakých událostí, v rámci nějakých manifestací, nějakých fotbalových mistrovství nebo něco podobného, kdy skutečně si ten stát odůvodní to zvýšené nebezpečí, ale těžko bychom si zdůvodňovali zvýšené nebezpečí, které skutečně je, že Německo má zločince kancléře, který prostě Německo demograficky těžce poškodil, snížil v Německu míru bezpečnosti a z toho důvodu musíme ohlídat německé hranice. To samozřejmě s tím asi by Česká republika neuspěla a já si nedokážu představit našeho politika nějakého, který teda reálně je u moci, že by tohle dokázal říct. No, na druhou stranu premiér Orbán jasně řekl, že oni tam nebudou brát ty migranty, ani když jim to Evropská komise nařídí, a můžou jim dávat jakýkoliv těch sankce, že jim nikdo nevzkázal Evropské komisi, že jim nikdo nebude poroučet a nařizovat, s kým chtějí Maďaři a s kým nechtějí žít. A v případě nějakých sankcí, zkrátka, že je nehodlají platit. Není toto cesta. Samozřejmě pan premiér Orbán je úplně jiná liga než náš pan premiér, to je jasný, ale není tato cesta zkrátka postavit se té nesmyslné fašizující se a sebedestruktivní Evropské unie jako Evropské komise? Určitě ano. No ale jak to udělat? Když mám co dělat, když máme takovou vládu, jakou máme? Když máme ministra vnitra, o kterém víme, že je člen Aspen institutu, když začínáme pomalu, nebo určité kruhy pomalu prosazují na veřejnosti příštího potenciálního kandidáta na prezidenta, pana generála Pavla, který je taky členem Aspen institutu a podobných struktur, tak co může jako, myslím, občanstvo, co by mělo na své politiky tlačit, co bychom mohli dělat. Protože, pane Skalický, když se jdete podívat do Prahy, a vy tam určitě jste, tak je to směšné až, kdyby to nebylo k pláči. Na Václaváku večer fungují nigerijské mafie. Udělali se tam... A teď nám vypadl internet. Martine, vypadlo to!
Tak vážení přátelé, měli jsme tady menší výpadek internetu, už je to v pořádku, takže volám pana Skalického. Tak se slyšíme zase už? Už se slyšíme dobře, ale nevím, co se stalo, někde to vypadlo. U nás tady přestali internet. Jasně. Na chvilku nám přestali internet, jestli to byla nějaký výpadek, nebo jestli si s tím někdo hrál, nevím, ale na chvilku nám to vypadlo. Už to se běží. Tak my jsme Tam je problém v tom, jak jste začal s tím rozdílem mezi panem Orbánem a našimi politiky. Ano. My jsme si ty politiky zvolili. My jsme si je zvolili, ano. Takže tím pádem můžeme plakat jenom sami nad sebou. Já pláču. A faktem je to, že my sice pláčeme, ale ten puč, který se znovu rozjíždí proti premiéru Babišovi, tak ten mu dává poměrně velmi dobré vyznamenání, ocenil jeho, že skutečně ta globální mafie, ten zločin, prostě ho tady nechce a že tu cestu do pekel té naší vlasti chce urychlit. To znamená, jakýkoliv krok, který se děje proti panu Babišovi, já skutečně musím brát jako jeho ocenění. Ano, on v podstatě čím více snaží o ten, třeba pan Minář a Milion chvílek, o ten pražský Majdán, český Majdán, o ten puč, tak tím víc mu soufají preference, protože já jsem nedávno četl, že už to mělo asi 32%. Předtím, než začali blbnout, tak to spadlo asi na 27%. Samozřejmě ty výzkumy nejsou přesné, to je jasný. Ale, pane Skalický, nedávno, není to tak dlouho, co v Ruské federaci zakázali působení Člověka v tísni, teda toho spolku Člověka v tísni, jako spolku, který narušuje bezpečnost státu a vytváří páté kolony a tak dále. My se tady bavíme o bezpečnostních rizicích pro stát. Samozřejmě nárůst těch migrantů, a znova říkám, přibývá se mi těch nekompatibilních, to znamená těch islámistů a Afričanů, tak není dalším bezpečnostním rizikem takové poměrně velké množství politických placených neziskovek, které de facto tady vytvářejí pátou kolonu a snahu o puč, o zrušení demokratických voleb. Například teď to má být zítra na Letné od Milionek Kvílek. Není toto bezpečnostní riziko pro stát? Je to obrovské bezpečnostní, je to víceméně v současné době, to je asi největší bezpečnostní riziko, je právě ta pátá kolona. Ale ta pátá kolona není jenom politické neziskovky. To je třeba Česká televize, která se nespamatovala z toho puče z prosince roku 2000, stále víceméně ten puč byl bakalovský a stále prostě pro tuto stranu nebo pro tento segment jaksi vládnutí hraje. A ta nebezpečnost té České televize je daná třeba těma 7 miliardami rozpočtu s tím, že ona tím pádem ty známé ksichty, takové ty jakoby herce, tak je samozřejmě, ona je obsazuje, ona jim platí a oni samozřejmě na základě toho debilizují to obyvatelstvo a protože jsou známí a mají odborné školení, jsou to herci, to znamená, že jsou přesvědčiví ve svém projevu. Ten herec je vyškolen na to, aby když hraje lékaře, tak aby vás přesvědčil, že je lékař. Když hraje právníka, tak je vyškolen na to, aby vás přesvědčil, že je právník, přestože o těch věcech vůbec nic neví. A samozřejmě ve chvíli, kdy dostane úkol výměnou za nějakou roli, která se samozřejmě dobře honoruje, vás přesvědčit, že rozumí politice a bude vás štvát proti premiérovi, no tak to samozřejmě za ty prachy udělá. Že? Ano. A tam je ten obrovský problém těch 7 miliard korun a to nebezpečí, které z toho čiší. A samozřejmě ty politické neziskovky, a tomu říkám struktury paralelního vládnutí,
Protože samozřejmě to jsou skupiny, velmi často zločinecké skupiny, které nahrazují tu řádně zvolenou vládu a ty řádně zvolené orgány, tak ty jsou financovány z části ze zahraničí, ať jsou to ta Sorosova otevřená společnost, a nebo jsou to dokonce financovány ze státního rozpočtu, kdy příslušný minister nebo příslušný premiér má strach jim ty peníze nedat, aby nebyl skandalizován. To se třeba teďka stalo, já nevím, v případě schvalování zpráv České televize. Jednoznačně to bylo na to, aby ty zprávy nebyly schváleny. Já nevím, nechci ten výrok nikomu uzmout, myslím, že to byl nějaký politik od pana Okamury, který říkal, že při schvalování zpráv České televize byl pan Babiš ve stejné situaci, jako Neville Chamberlain v roce 1938, že volil mezi hanbou a válkou. Pan Babiš zvolil hanbu a teď má válku. Ano. Přesně jako Winston Churchill to o panu Chamberlainovi tohle to řekl. Takže samozřejmě Česká televize pořádá zase nějaký pučistický večírek na Václaváku, který se obrátí proti panu premiérovi. Nedivil bych se, kdyby tam byl sehrán nějaký incident, kdyby se tam někomu něco stalo nebo něco podobného, aby se tomu dodali grády. Uvidíme a pochopitelně v důsledku toho, těch obav, prostě postavit se tomu zlu a tak, jako té, takové té ambivalentnosti, za kterou je pan Babiš kritizován, tak pochopitelně tady to nebezpečí narůstá a víceméně neustále roste počet občanů, kteří jsou zasaženi tím debilizačním procesem, ať už je to těch mass médií, anebo těch právě těchto jaksi neziskových organizací, které prosazují nějaké názory a šíří nějaké názory a tak dále, které vstupují třeba do vzdělávacího procesu jako jakýsi konzultant školství a podobné věci. No a pochopitelně tady je ta hlavní frontová linie mezi tím, jestli ta naše společnost zůstane taková, jaká je, to znamená, jestli budeme dále středoevropani, jestli budeme dále z části křesťani, části ateisti a jestli budeme mít ty naše práva a svobody, anebo jestli skutečně pokročíme k tomu zotročení, do toho chaosu a do toho krveprolití, kam nás ta globální mafie chce nacpat. Já se právě divím, vy jste teď popsal naprosto jasně, ale stejně jako, protože člověk by se měl poučit z historie, protože pokud se nepoučí, tak je nucen si ji znova prožít. A já bych se nerad dožil toho, čeho se dožívali mý rodiče, když díky i pana Chamberlaina, podle slov Churchilla, dostali hanbu a ještě tu válku. Takže já naprosto nechápu, proč pan Babiš dal doporučení svým členům, protože ty jsou rozhodující v současném parlamentu, aby spolu s těma takzvanýma, já tomu říkám debil blok, s těma stranama, které málo lidí volej, ale který bych moc a moc chtěli vládnout, tak proč v souladu s nimi dal příkaz svým straníkům nebo členům parlamentu, poslancům, aby ty dvě schválili, tedy rok 16 a 17, aby to schválili. Já to naprosto nechápu. Já se domnívám, že to je snaha nejít do otevřeného střetu s tou mafií, s tím bohužel teda globálně organizovaným zločinem, který se prosazuje na ta rozhodující místa svoje lidi, a že to je taková snaha jakoby o jakýsi kompromis, ale máme v dějinách, víme, že ten kompromis s tím Donald Trump tomu to nazývá deep state. Ano. Kompromis deep state není možný. O kompromis z deep state se pokusil Muammar Kadáfi a zemřel. O kompromis z deep state se pokusil Saddam Hussein a zemřel. Ano. To znamená, o kompromis z deep state se pokoušel Janukovič, skončil. Prostě tady buď to musí bojovat a čestně padnout, třeba když se to nepovede, anebo bojovat a vítězit, jako to třeba dělá pan Orbán, ale kompromis ve chvíli, kdy nejste jaksi jejich kůň, nejste Bakala nebo nejste někdo podobný,
tak kompromis s touhle skupinou prostě není možný. Tady prostě buď musíte, to je skupina, která umí pouze respektovat sílu, ale dohoda opravdu ne. To znamená víceméně, oni jsou trošku jako islamisti, ten deep state, oni tu snahu o kompromis berou jako slabost. To znamená, o to více budou útočit a o to více budou požadovat, aby pan Babiš skončil. Já jenom dávám jako k uvážení posluchačům. Nejdřív ta pučistická skupinka požadovala konec pana Babiše, protože byl trestně stíhán a přeci nemůžeme mít trestně stíhaného premiéra, to je přeci fuj. A nikomu nevadilo, že ten trestně stíhaný premiér byl zvolen a stal se vítězem voleb jako trestně stíhaný premiér, jako trestně stíhaný kandidát. Ale dobře, tak to skončilo a v současné době ta pučistická skupinka požaduje, aby se vzdal svého majetku anebo se vzdal funkce a vyhodil ministryni spravedlnosti, která v tom je úplně nevinně a prostě která jako od někak spadla a vůbec tím nemá co dělat. Jo? To znamená, že když teoreticky by pan Babiš se vzdal svého majetku, tak další kolo bude, aby pan Babiš, já nevím, si každý dvě hodiny měl nohy, a když to nebude dělat, tak odstoupí, nebo něco podobného. Prostě je to skutečně prostě klasický deep state, který chce si dát do funkce premiéra svoji loutku, chce si tam dát svého kašpárka, a protože pan Babiš není jejich kašpárek, neslouží jim, jak chtějí, tak pochopitelně je potřeba ho odstranit. A tam toto je vyznamenání pro pana Babiše, že asi něco, přece na něco dělá dobře. A že jim asi vadí. Je to... A že jim vadí. A dokud jim vadí pan Babiš, tak na tom nejsme nejhůř. Ve chvíli, kdy tato mafie ho začne chválit, tak vím, že je zlé. Ano. Je to jedna věc. Druhá věc je, co by se bývalo stalo jiného než teď, když oni taky střed zájmu musí odstoupit, paní Benešová musí odstoupit, protože by mohla vymést tu soudcovskou mafii, která tam už po léta sedí, jak žába na prameni na tom soudnictví. Ona nic takového neudělala. Ona dokonce řekla, že nebude ani odvolávat naprosto loutkově vozeného nejvyššího státního zástupce Pavla Zemana, který opravdu, to je loutka, to je vidět na tom jeho, já jsem zvědav, a to je moje otázka. Myslíte si, teď to budeme spekulovat, já vím, že to nemáte rád, ale přece jenom bych vzal rád váš názor. Pan Pavel Zeman, nejvyšší státní zástupce, má možnost a právo zrušit odložení případu trestně stíhaného Babiše jak státním zástupcem Šarochem, tak pražským nejvyšším zástupcem Erazimem a znova to vrátit k šetření. Pan prezident kontroval tím, že pokud by Pavel Zeman, který na to má ještě asi 2 měsíce času... Ne, 2 měsíce je celková lhuta. No tak teďka už je to asi měsíc, že jo? Jenom teďka bude zbývat jenom měsíc, tak, ano. Takže by mu stejně dal milost, že by mu udělal abolici. A tím v podstatě jim řekl, ať si děláte, co děláte, zkrátka já to udělám takhle. Myslíte si, že ten pan Zeman poslechne ty loutkovodiče anebo se bude řídit loajalitou k tomuto státu, k občanům tohoto státu a k právu a zákonům? Upřímně, já neznám ten spis. Takže já opravdu nedokážu říct, jak by měl rozhodnout. Já jsem osobně, citově jsem přesvědčen o tom, že ten dotační podvod tam není. Ale neznám spis, je to jenom můj cit, nebo pocit, je to prostě věc, o který bych ani neměl mluvit. Protože skutečně, dokud bych si nepřečetl ten spis, tak samozřejmě k tomu nějaký stanovisko dát nemůžu. Opravdu nevím a víceméně v současné době pan nejvyšší státní zástupce bude volit právě mezi tím, že nějakým způsobem projeví vděčnost tomu Deep State a zruší to. A samozřejmě skončí to s tím, že bude další důvod pro nějaký virvál po Praze za odstoupení pana prezidenta, protože v uvozovkách zneužil právo udělit milost a něco všecko a bude z toho prostě další víceméně nějaký zdroj neklidu a bude z toho nějaký jaderko nějakého puče. A nebo
potvrdí to stanovisko pražského a vrchního státního zastupitelství a tím ta záležitost skončí, respektive neudělá nic a tím ta záležitost skončí. Ale samozřejmě já po právní stránce k tomu stanovisko zaujmout nedokážu, neumím, jenom to cítím, protože už jsem to říkal, už jsem se vyjadřoval k tomu mnohokrát, neštěstí těch dotací je takové, že ten víceméně každý, kdo si vzal investiční dotaci, může být stíhán, protože prostě to je postavený tak, a já si myslím, že je to i úmyslně udělaný tak, aby prostě aby to byl nástroj na to, aby ty lidi se chovali tak, jak prostě ty struktury chtějí. Takže to už samotné to, že si vezmu dotaci, vždycky tam někdo něco může najít, co bylo špatně. A to je jeden aspekt. A druhý aspekt je, že ty dotace samozřejmě vyřizují specializované firmy a ten příjemce té dotace o tom vůbec nemusí ani vědět, že tam k něčemu došlo, co nebylo správně. Protože prostě tady nám to podepište a dostanete dotaci. Jo? A samozřejmě ta firma, která to napasuje na ten dotační titul, který ta Evropská unie vyhlásila, tak ta tam něco upraví, něco tam znásilní a buď to může překročit do té trestně právní roviny, nebo nemusí, ale ten příjemce té dotace, který zaplatí těch 10% té firmě za to, že mu vymohla dotaci, tak pochopitelně nemusí být ani seznámen s tím, že tam je něco špatně, nicméně tam ten jeho podpis a samozřejmě je to potom zase věcí toho dokazování, zda věděl, měl vědět, jo, jestli skutečně tam ta subjektivní stránka trestného činu, to znamená to, že to spáchal úmyslně, ten skutek, jestli tam je nebo není. Já teď použiju tu informaci, kterou jsem dostal ještě, když jsem seděl na městě, tak tam prohlásil jeden člověk, je to známý člověk, já ho nebudu jmenovat, protože nemám povolení, aby ho jmenoval, a ten prohlásil, že dotační politika je udělaná tak, aby všichni příjemci vyšších, větších dotací, a teď nemám na mysli jenom oligarchy, ale i města, tak aby eventuálně, když nebudou poslouchat, mohli být kdykoliv začat stíháni. Ano, přesně toto, říkám přesně to samé, skutečně ta dotační politika je udělaná tak, že ten trestný čin, jak je v zákoně 42.000, je v trestním zákoníku jaksi popsán, tak je to skutečně udělané tak, že můžete prakticky začít stíhat kohokoliv na cokoliv. A samozřejmě otázka je, jak to dopadne u toho soudu, nebo jak to dopadne v rámci toho celého trestního řízení, jestli to bude pokračovat, nebude pokračovat, ale s tím Čapím hnízdem jsme to viděli naprosto jasně. A říkám, je tam otázka toho zavinění, toho konkrétního skutku tím panem premiérem. A já pocitově si myslím, že vina není, ale samozřejmě neznám, neviděl jsem ani čárku z toho spisu. Jsem závislý pouze na to, co kdy bylo zveřejněno, a tím pádem to, co říkám, je naprosto nerelevantní. Tak a teďka se vás zeptám na jednu zásadní věc. Já jsem když jsme se odpoledne bavili po telefonu, tak jsem si na to nespomněl, ale Milion chvilek už v podstatě otevřeně vyzývá ke svržení legitimně zvoleného premiéra a prezidenta a připála k tomu ještě se ministryně spravedlnosti. Zároveň přiznávají, že jsou dotováni i ze zahraničí a podle paragrafů 306 až 309 trestního zákona člověk nebo organizace placená ze zahraničí a nabádající k nepokojům, spáchá trestný čin. Myslíte si, že by mělo za význam a smysl dávat na Milion chvílek člověka v tísni a podobný ze zahraničí placený neziskovky, protože tam v tom zákoně se píše ve spojení s cizí mocností. A tady to spojení s cizí mocností je evidentní a dali by se dohledat ty finanční toky. Myslíte si, že naše soudnictví by bylo vůbec ochotno se a policie se podobným trestním oznámením zabývat? No, já se domnívám, že to není o trestním oznámení. My tady máme Bezpečnostní informační službu, která je povinna víceméně ze zákona to nějakým způsobem řešit ze svého zákona. Takže
oni by měli první udělat poznatek, ten poznatek by měli nějakým způsobem postoupit policii České republiky a policie České republiky by měla konat. Samozřejmě, že z toho bude jaksi politický vyval, ten deep state má velmi dlouhé prsty, ať už to budou nějaké ambasády, ať to budou pracovníci, kteří jsou napojeni na zahraniční rozvědky. Konec konců vidíme, jaké problémy má Donald Trump ve Spojených státech, kdy velká část zpravodajských služeb pracuje proti němu. Ano, ano. V současné době se i velvyslankyně, která byla vyslána za Spojené státy, aby zastupovala při OSN, přiznala k tomu, že pracovala proti prezidentovi na základě zadání Deep State, což je něco šíleného. No. To je skutečně naprostý rozklad té americké administrativy. Takže samozřejmě tady by došlo k takovému střetu, který by samozřejmě nějakým způsobem musel k něčemu kulminovat. Já jsou věci, kterým naprosto nerozumím. Jestli jste zaregistroval, pan Babiš byl nepravomocně odsouzen k omluvě nějaké ženské, která si cítila dotčena s tím, že pan Babiš se vyjádřil o tom, že ty virvály pučistické jsou zaplacené. A já si říkám, jak je tohle možný, že premiér dopustí, aby byl nepravomocně odsouzen, aby se omlouval komusi. Já upřímně řečeno nevím, jestli ta paní je zaplacená nebo není, nebo protože samozřejmě to důkazní břemeno ve chvíli, kdy pan Babiš řekne, že je zaplacená, tak je na něm. A toto důkazní břemeno neunesl, když premiér má k dispozici právě výstupy z zpravodajských služeb. A ty zpravodajské služby by mu měly právě tyto služby mu měly rozklíčovat, kdo je jak placen, odkud, jaký segment je to dělá za peníze, jaký segment je víceméně tou pátou kolenou to jádra toho puče proti němu. A samozřejmě potom tu širokou plejádu různě debilizovaných lidí nebo darebáků nebo hlupáků, kteří se na to zadarmo ochotně nalepí. Já mám ve svém okolí řadu lidí, kteří nějakým způsobem jaksi fandí tomu pučistickému skupení. A jsou to třeba podnikatelé, kteří byli postiženi EET a nemohou dále páchat tu trestnou činnost, to krácení daní. Že? Mm-hmm. Bohužel třeba účetní, kteří účtují o EET, tak nadávají na EET a víceméně EET je pro účetní problém ve vztahu panu Babišovi místo toho, aby si ve svém mozku to srovnali, že to je práce pro ně navíc, kterou oni vyfakturují a ve chvíli, kdy někdo přijde a EET zruší, tak oni o tu práci přijdou a protože bude najednou přebytek jaksi kapacit účetních, tak je klesne tržní cena jejich práce. To znamená, oni by měli naopak popichovat Babiše, aby dále něco zpřísnil a dále něco zavedl, aby oni měli víc práce. Ne, takže ti to nedomysleli a spousta účetních prostě říká zrušte EET, protože je to nesmysl a já něco všecko, no ale oni si neuvědomují, že samozřejmě přijdou o práci. Potom je tady jakási falešná solidarita mezi podnikateli, takže podnikatelé, kteří ty daně nekrátí a ani hotovostní platby nepřijímají, tak jakoby jsou solidární s těmi, kteří samozřejmě jsou přímo poškozeni tím, že teda musí ty tržby evidovat. A to je to celá plejáda lidí, kteří prostě samozřejmě nějakým způsobem říkají jako Babiše pryč, ale ve chvíli se jich zeptáte a koho místo něj, tak mlčí. Ano, do něj se dokonce zeptali pane Skalický, pana Mináře, Mikuláše Mináře, a to bylo ještě v době, kdy tvrdil a vyřvával, že trestně stíhaný premiér je nepřípustný a oni se ptali a říkali, no a co dál? Pokud by pan premiér abdikoval a padla vláda, byly nové volby, no tak to vyhraje zase hnutí ANO a zase s velkým náskokem a Babiš bude zase premiérem. A ten Minář nevěděl, co kudy kam, tak řekl, no tak ať tam je třeba Faltýnek. Rozumíte, to je stíhlej taky, že jo? A ten akorát Minářovi to neřekli, že jo, zadavatelé. Ano, tomu to neřekli. Takže aspoň vidíme, že oni nemají nic to. Ale my jsme utekli z toho tématu. Jak to tedy, že pokud tady existují ty zákony, říká mi to mezi 306 a 309, jak je možné, že BISKA, která to má za úkol, to znamená cizí mocnosti, které se snaží infiltrovat do politické situace naší země, tak oni jsou odpovědní prezidentu a premiérovi.
A oni to nevědí, neřeknou. A přitom je to všeobecně známé. To jsou věci, kterým nerozumím a asi skutečně bych chtěla, aby média se v této věci obrátila na tiskové oddělení Bezpečnostní informační služby s žádostí o informace. Faktem je, že to není první selhání Bezpečnostní informační služby, ty selhání jsou od toho roku 1996, nejvíce v 1997, to samozřejmě nepadá na současné vedení a asi ani na ty současné pracovníky, protože je to více jak 20 let, ty lidi se vyměnili, ale ten puč, kterým byl svržen Václav Klaus, taky Bezpečnostní informační službě prostě totálně utekl a víceméně prostě viděli se tady události a oni byli jakousi stafáží prostě toho převratu a neudělali nic, jo, přestože jako nemyslím si, že měli něco jaksi úmyslu ve zlém, ale prostě tu svoji funkci chránit tu legálně zvolenou vládu, tak tu svoji funkci jako neustáli. No. Ale další otázka, nezdá se vám divné, že šéf bezpečnostní služby, pan Koudelka, jede do Langley a dostane tam nejvyšší vyznamenání CIA? No, takhle, já vždycky si vzpomenu na pana Petra Hampla. Pan Petr Hampl svýho času samozřejmě řekl to v žertu, řekl, že důstojník zpravodajské služby, který dostane od cizí mocnosti vyznamenání, by měl být popraven. Tak pochopitelně bylo to myšleno v žertu, protože ve chvíli, kdy by tohle bylo skutečně nějakým způsobem uzákoněno, tak by byl nástroj, jak likvidovat cizí mocnosti nepohodlné důstojníky tím, že je vyznamenáme, že jo. Takže prostě by Američani, Číňani, Rusové by poslali vyznamenání nějakému našemu důstojníkovi z pravodajské služby a my bychom ho popravili. Tak to samozřejmě takhle nejde udělat, ale ve chvíli, kdy samozřejmě je to důvod k tomu, abychom nad tím velmi, velmi přemýšleli, protože zpravodajská služba je tajná služba, tu práci má skutečně vykonávat tak, aby o ní bylo vědět co nejméně, potom ji vykonává dobře. Jestliže stát je bezpečný, ve státě není, stát není nějakým ohrožován, ani občané nejsou ohrožováni a o té bezpečnostní službě nikdo nic neví a vůbec netušíme, že existuje, nemusí vydávat ani žádné zprávy, tak to je ta nejlepší vizitka pro takovou bezpečnostní službu. Nemusí nic říkat, prostě je bezpečno a je klid, ale samozřejmě je tam ta určitá daň, kterou ty pracovníci bezpečnostní služby musí zaplatit a to je to, že se o nich prostě neví a že nejsou slavní. Ale to je ta součást té jejich práce. Neví se o nich. Ve chvíli, kdy se pracovník bezpečnostní služby snaží nějakým způsobem proslavit nějakými bláboli nebo vyznamenáváním v cizině nebo nějakými nesmyslnými zprávami, tak je to samozřejmě špatně, protože to popírá ten smysl práce té tajné služby. Mm-hmm. A ono taky, tam jsou moc závis takových záhadných věcí, co se týče výsky. Vemte si jenom, jak oni doporučili ministerstvu školství, aby s ním změnili metodiku vyučování dějepisu, protože se vyučuje moc prorusky. No, já když jsem si tohleto přečetl, tak jsem si říkal, dopa Roma práce, co je nějaký tajný službě do toho, co se učí ve školách. No, upřímně řečeno, to, že tato informace utekla zase může to být nějaký test, do jaký míry probíhá proces debilizace obyvatelstva, to znamená, jak na to zareagujeme, tuto informaci. Ve chvíli, kdy se to setká s obecným odporem, tak samozřejmě to vyhodnocení je, že debilizace není na takovém stupni, jak má být a je potřeba přitlačit nebo je potřeba vymyslet nějaké další debilizační taktiky. Nebo teoreticky můžeme říct, že tohleto mohl spáchat někdo, kdo má návaznost na ruskou tajnou službu a že tím chtěl nějakým způsobem poškodit to jméno Bezpečnostní informační služby, prostě zdiskreditovat, zesměšnit, podívejte se, co dělají, podívejte se, jak se chovají. To samozřejmě by byl třeba druhý pohled, jo, kdy by na tohleto. Samozřejmě tohleto Bezpečnostní informační služba toto dělat nemůže. Bezpečnostní informační služba samozřejmě může na tohle upozornit, ale rozhodně na to nemůže upozorňovat tím, že na to dá na papír.
nebo že se to zveřejní někde. Takhle prostě bezpečnostní služby nepracují a pracovat ani nemohou. A říkám, jsou to věci, které u té bezpečnostní informační služby, kterým nerozumím, ať už je to třeba vztah k těmu milionu chvilek a k tomu informování premiéra, že premiér prostě si naběhne tímhle způsobem, a nebo to, co říkáte, to znamená to zveřejnění jakéhosi antislovanské proklamace, co se týče výuky na školách, no. To jsou opravdu šílené věci. A nejenom to, co říkáte, pane Skalický, tomu, že teď se připravuje nějaká novela zákona o tom, že BIS má ze zákona možnost v určitých případech odposlouchávat telefony a nesměla je nikam předávat, než je vyhodnocovat sama. A teď bude moci ty odposlechy předávat například i policii České republiky. A já se domnívám, že je to další krok k co největšímu počtu špicovaných lidí v republice. A protože sama bezpečnostní informační služba nemůže nikoho zatýkat, nemůže nikoho perzekvovat, to nemá ze zákona dovoleno, no tak se spojí tímto zákonem s policií a začne ta perzekuce eventuální, začne na popud BISky rukama policie České republiky. A já mám dojem, že to je podobného něco, co se za počátku Třetí říše stalo při propojení gestapa a výkonných jednotek SS? No, my jsme tady měli Sbor národní bezpečnosti před rokem 89. A v rámci Sboru národní bezpečnosti byly víceméně zpravodajská a bezpečnostní činnost koncentrovaná do jedných rukou. A víceméně my se tady vracíme právě trošičku k tomu bývalému Sboru národní bezpečnosti, ve kterém byla teda veřejná bezpečnost s tou svojí kriminálkou a ze všema. A byla tam i ta státní bezpečnost, která měla řadu odborů, řadu specialit, ať už to byl ten boj proti vnitřnímu nepříteli, to byly ty, kteří honili disidenty, že jo, a byly ty de facto ti, kteří udělali to špatné jméno státní bezpečnosti, a až po ty skutečně, kteří hájili naše zájmy ve vztahu, já vím, k zahraniční špionáži a podobným věcem a celkem nezasluhují si žádné opovržení, protože dělali svoji práci a dělali dobře. Ano. A to můžeme někdy udělat nějaký pořad na to prostě, aby jsme rozklíčovali, co to byla STB. Ale tam jde o to, že skutečně tady se to nějakým způsobem zase má sjednotit. Ono, můj názor je na to rozporuplný. Samozřejmě, že sdílím vaše obavy, co se týče možnosti zneužití. To pochopitelně vždycky je, ale to má víceméně každá, ať už bezpečnostní nebo zpravodajská služba, může zneužít ty pravomoce, které jí zákon dává. Na druhou stranu, jestliže BIS například bude monitorovat nějaké islámské hnutí, které tady může vzniknout, bude ho monitorovat dlouhodobě a z té komunikace, ať už to budou prostorové odposlechy, nebo to budou odposlechy telekomunikačního provozu, nebo to bude nějaké stahování těch jejich stránek, co si budou psát na internetu, tak vyběhne nějaký důkaz, že chystají tady nějaký kriminální čin, tak za současného stavu to, co víceméně ta bezpečnostní informační služba by zjistila, by nebylo u soudu použitelné jako důkaz, a ta novela zákona víceméně má umožnit, aby tyto informace, které ta bezpečnostní informační služba shromáždí, aby byly použitelné v tom trestním řízení. Takže na druhou stranu spoléhat na to, že třeba ta teroristická nebo jakákoliv jiná buňka zopakuje do toho telefonu nebo zopakuje do toho internetu ty svoje úmysly i pro policii České republiky, až ta získá povolení k tomu odposlechu telekomunikačního provozu prostřednictvím státního zástupce, odsoudce a tak dále. Spoléhat na to, jako je sice jako z hlediska jakoby toho práva košer, nicméně nemusí se to stát a mohou té spravedlnosti tihleti poměrně velice negativní hrdinové v uvozovkách utéct. Takže říkám, já na to mám názor rozporuplný a ve chvíli, kdybych měl 100% důvěru, že všechno funguje tak, jak má, tak bych proti tomu nic neměl. Ale samozřejmě ty vaše obavy o tom, že je možné toto zneužít vůči slušným, poctivým občanům České republiky, ty samozřejmě sdílím.
No, ono mi k tomu dává a i vám tedy už postoj ministra vnitra pana Hamáčka, který tady už evidentně a explicitně vyhrožoval občanstvu České republiky s tím, že budou sledovat všechny sociální sítě a jakmile tam někdo bude, i když máme v ústavě garantovanou svobodu slova, tak jakmile se tam někdo bude vyjadřovat negativně třeba k islamizaci a k migrantům, takže my to vidíme a my vás budeme trestat. A dokonce už jsou dva případy, pokud já teda aspoň vím o dvou, možná, že jich bude víc, kdy byli trestáni nebo jsou souzeni lidé za názor na Facebooku, prosím. Jenom za názor. To je strašná věc. To je strašný, bohužel. Jádro to má v roce 2000 v té novele trestního zákona, tehdejšího zákona 140, a za projevení názoru by nikdo asi souzen být neměl. Ve chvíli, kdy způsobí tím názorem nějakou škodu nebo nějak někoho prostě osočí, tak pochopitelně je na místě, aby ten poškozený se na něm domáhal náhrady, ale asi by do toho neměl vstupovat stát. To je můj názor, a jestli, jak si, nebo já sleduji i ty názory pana ministra vnitra, tak samozřejmě se s tím hrubě nestotožňuji a považuji to za problém. No, to problém je, protože dokonce je stíhaná a hrozí trest odnětí svobody natvrdo paní, která jenom na Facebooku pod dojmem toho znásilnění té 16. holky u těch Litoměřic s tím migrantem, který jsem přijel ten den z Německa, vyhozen byl z věznice a vyhostěn, a ten den on ji znásilnil, tak pod tímto dojmem tam napsala něco ostřejšího, že by ho nejradši dala do plynu, a samozřejmě to vůbec není návod, to je takovej výraz. To je názor, že jo? Víceméně nikdo by opravdu v civilizované společnosti, jestliže chceme se nazývat civilizovanou společností, by nikdo za názor neměl být trestně stíhán. Ve chvíli, kdy ten názor je extrémní, tak ten člověk by se měl sám tím názorem vysadit ze slušné společnosti. Ta společnost by k němu měla zaujmout názor, ale rozhodně by neměl být předmětem trestního postihu. To je víceméně je to výraz zoufalství systému té státní moci, že si s tím názorem nedokáže poradit a že nedokáže mu rozumně oponovat. Proto zavírá. Jo? Zavírám někoho, když mu nedokážu oponovat, když mu nedokážu vysvětlit, že nemá pravdu, jsem zoufalý, už nevím, co s ním, tak ho samozřejmě zavřu, potažbo, nebo jako to dělal Hitler, ho zabiju. Ale to je skutečně výraz zoufalství, výraz slabosti, výraz bezradnosti a nikoliv teda výraz civilizované společnosti. Tak pane Skalický, my si teď dáme 4 hodinky přestávku. A po 4 hodince, zůstaňte připojen, prosím. Zůstávám připojen. Po 4 hodince budete mít prostor, vážní přátelé, vy na vaše SMSky, na dotazy a na telefonáty. Ale já vám napadá Skalického ještě jeden dotaz, který ale řeknu po přestávce. Máme po přestávce a já jsem musel stáhnout nebo vypnout Tomáše Ortela s jeho nádhernou písničkou, takže se ptám, jestli nás pan Skalický slyší. Ano, slyší, a při té písničce se mě úplně zamrazilo, jak je pravdivá. Ano, je pravdivá, a právě kvůli této, a nejenom této písničce, ale kvůli všem písničkám Ortela byl zrušen Zlatý Slavík, to je jenom tak na okraj. Než dáme prostor vám, vážení přátelé, posluchači, já mám na pana Skalického ještě jednu otázku, ke které jsme se nedostali v první části našeho pořadu. Německé tajné služby přiznali, že nemají vůbec ponětí o několika desítkách tisíc migrantů, kteří se tam ztratili v tom Německu někde, nemají je zaevidované, nevědí o nich, přičemž předpokládají a mají zjištěno, že asi 400 z nich jsou někdejší bojovníci Islámského státu, tedy džihadisti. Pane Skalický, ptám se, není to práce právě tajných služeb, BISKY,
aby něco podobného, jako dělá německá tajná služba a mají tam taky Schengen, aby dělali u nás, protože u nás nemáme ponětí, kolik těch ilegálních migrantů tady vůbec máme a nevíme, jestli se mezi ně neinfiltrovali právě tito vrazi z toho Islámského státu. Není to chyba taky, že se tím nezabýváme, anebo to není součástí zveřejněné zprávy? Já doufám, že se tím Bezpečnostní informační služba zabývá. Upřímně řečeno, dokud se u nás nic nestane, tak buď je to náhoda nebo štěstí, anebo je to jejich dobrá práce. A jak jsem říkal, to je úděl tajné služby, že ta práce není veřejná. To znamená, je špatně, když se prezentuje ta práce. Je dobře, když ta země je bezpečná a nikdo neví, že ta služba vůbec pracuje. To je pro ní to největší vyznamenání. Takže doufejme, že tu svoji povinnost plní, nic u nás nebouchá, nejsou u nás teroristické útoky na hromadnou dopravu, doufejme, že přežijeme v pořádku vánoční trhy, to znamená doufejme, že ta Bezpečnostní informační služba tu svoji povinnost plní dobře a nepožadujme o nich informace, protože oni jsou tajnou službou a oni by ty informace takto na veřejnost dávat neměli, protože samozřejmě tím, že si že informují, tak informují i toho protivníka, proti kterému mají bojovat, to znamená ty džihadisty, islamisty, nejrůznější, můžou být i neislámské teroristické skupiny nebo zločinecké bandy. To znamená, čím méně informací oni dají navenek, tím lépe budou moct pracovat a tím menší varování samozřejmě ta druhá strana, ten protivník náš dostane. I když samozřejmě existuje věc, která říká se tomu veřejné opatření, že samozřejmě se pustí nějaká informace a třeba se sleduje, co ty zločinecké skupiny dělají, jak si začnou vyměňovat informace, jaký tam začne nějakým způsobem chaos mezi nimi nebo něco podobného. To samozřejmě je také součástí práce služeb, ať prostě tajných nebo nějakých policejních služeb, ale primárně skutečně buďme spokojeni, když pracují a když se nic v té zemi neděje a o jejich činnosti nic nevíme. No, německá služba tak pracuje a přesto dala informaci o tom, že zjistili tyhle ty závažné a varující čísla a okolnosti. Já bych řekl, že to je chyba, že to udělali. Může to být samozřejmě alibismus v tom, že se v Německu něco stane a víceméně oni řeknou, no ale my jsme vás varovali, že se to stalo a že ten problém v tom Německu máme. Může to být i nějaká jaksi politické prohlášení o tom, do jaké míry to Německo bylo tím zločinem Merkelové zničeno a do jaké míry jsou ty škody, které ten zločin Merkelové prostě nějakým způsobem vytvořil, nenapravitelné. To samozřejmě nevíme, co toho dotyčného důstojníka vedlo, že to vydal, nebo ten orgán té zpravodajské služby vydal, ale v principu by spíš ta služba měla dělat všechno pro to, aby to napravila ten stav, to znamená, aby získala přehled o těch potenciálních teroristech a potenciálních kriminálnicích, než aby veřejně říkala, my o nich nic nevíme. Ale samozřejmě, tam může to mít nějaké politické pozadí, nebo tam může být nějakým způsobem řešení nějakého alibismu, ale moje představa je taková, že tyto informace by ta služba dávat neměla, měla by naopak pracovat tak, aby bylo o ní co nejméně vědět. A druhá otázka související s tou první. Evropská komise nám nařídila institut strpění cizinců. Jo. Ano, to je nešťastný paragraf 28, odstavec 8 novely zákona o azylu. Je to zákon 325 z roku 99. A pokud vím, pan ministr Hamáček se k tomu vyjadřoval něco v tom smyslu, že to je dezinformace alternativních serverů. Takže bohužel on tu dezinformaci alternativních serverů má v návrhu zákona, který je v ECLEPu. ECLEP je úřední systém přijímané legislativy, je to veřejné, každý si tam může najít patřičný přijímaný projednávaný zákon, v jakém je stavu. Když si zadáte v Google novela zákona o azylu ECLEP, tak vám tento tisk vyjede. A z tohoto tisku právě
tam můžete nalézt v tom návrhu té novely ten paragraf 28 odstavec 8, který zavádí to strpění vraha, strpění násilníka, prostě strpění libovolného dareváka na území České republiky. Já doufám, že bude mít vláda nebo budou mít poslanci, budou mít dostatek jaksi odvahy toto z toho zákona vyhodit, protože ty naši politici samozřejmě tady volí, buď jsou českými politiky a jsou placeni z peněz českých daňových poplatníků a jsou odpovědní matkám dětí, že ty děti se vrátí v pořádku domů, anebo jsou placeni jakýmsi deep state, jakousi globální mafií a jsou placeni za to, že zaplevelí ten náš právní systém a následně sníží tu bezpečnost té České republice, ale potom pochopitelně ve chvíli, kdy důsledku toho paragrafu 28, odstavec 8, toho návrhu, který údajně neexistuje podle pana Hamáčka, protože je to výmysl zpravodajských nebo jakýchsi alternativních serverů. To byla odpověď, kterou dával při interpelaci paní poslankyni Zahradníkové z Trikolory, která ho interpelovala v této věci. Tak jestliže toto bude přijato a samozřejmě dojde k nějaké vraždě nebo k nějakému znásilnění nebo k nějakým loupeži s víceméně s nenapravitelnými důsledky, tak samozřejmě všechno to, co se stane, by mělo jít k tíži a ke svědomí těchto politiků, kteří by jaksi zradili ten svůj slib sloužit občanům České republiky a současně teda za to brát ty peníze od občanů České republiky za tu službu, kterou mají vykonávat. To uvidíme v tom legislativním procesu, ale bohužel ten návrh zatím v tom eklepu najdete, tak jak jsem ho citoval. Přesně tak, takže pan Hamáček vhrdlo lže. Je možné, že je dezinformován vlastními úředníky. Upřímně řečeno, když si ten návrh toho zákona přečtete celý, tak zjistíte, že to ministerstvo vnitra pracuje skutečně velmi dobře, ten návrh je velmi kvalitní, ten návrh je smysluplný na to, že je víceméně, že to je návrh, který je napsán, reálně jsme protektorátem, to znamená nesvobodné zemi, tak má hlavu a patu, akorát prostě z toho vyčnívá ten nešťastný paragraf 28 odstavec 8, ten kdyby tam nebyl, tak se klidně můžeme všichni prostě přihlásit k tomu, že to je naprosto dobrý, kvalitní zákon nebo kvalitní novela zákona. Říkám, je to na politicích, jak se k tomu postaví a jestli budou mít dostatek odvahy prostě říct ne, to je proti zájmu občanům České republiky a žádné strpěnce, zločince nechceme. Jestliže je někdo vrahem, jestliže je někdo násilníkem, jestliže mu v jeho zemi hrozí fatální trest, je to jeho věc, měl si to rozmyslet, neměl krást, neměl znásilňovat, neměl loupit, ale naše jaksi riziko života v České republice my o to nezvýšíme. A tady jsme právě u dalšího problému. Oni jsou politici, kteří tvrdí, říkal to pan Václav Klaus mladší, že podle Lisabonské smlouvy naši politici zkrátka ty návrhy Evropské komise do toho svého právního řádu zapracovat musí. Ale já vím, že to tak není ve všech státech, protože například Polsko nebo Maďarsko, ale v jednom případě i Slovensko to neudělalo, postavili se proti tomu, Maďarsko právě proti tomu strpění. Slováci odmítli ve sněmovně Istanbulskou úmluvu a nic se neděje, tak to si myslím, že kdyby udělali naši politici, který by ten paragraf 28 z tohoto vyhodili, takže by na nás přeci nám ta Evropská komise a Evropská unie válku nevyhlásila. Ale jako říkám, je to o tom, samozřejmě říkáme, že politik, na kterého se ví nějaká špatná informace, tak je ten nejhorší pro tu svoji zem, protože lze ho přinutit, aby se choval proti zájmu té země, tak je otázka, kolik takových politiků bude. Ale pochopitelně, a lze to víceméně definovat, jestli nás budete otrvat, tak vystoupíme z Evropské unie. Kdyby tohle to někdo dokázal na rovinu říct, konec konců říká to zatím pouze Václav Klaus starší, tak jako z těch velmi známých politiků, tak proč ne? Já samozřejmě se domnívám, že my nemůžeme se trvat v Evropské unii, jestli chceme přežít jako stát, jako národ, ale zatím to není větší jiný názor a pochopitelně ty lákadla, které ten mainstream a ta debilizační scéna prostě občanům České republiky předkládá v těch pseudovýhodách,
života v Evropské unii. Samozřejmě to jsou pseudovýhody, protože se jedná o život na dluh, jedná se o velmi nebezpečný způsob života, tak zatím jaksi se občané nerozhodli hlasovat pro politický subjekt, který má jednoznačně v programu prostě vystoupení z Evropské unie a obnovení suverenity a nezávislosti České republiky. Jediný, kdo to nahlas říká, tak je Tomio Okamura, který... A Tomio, a samozřejmě, to omlouvám se, zapomněl jsem, SPD to říká víceméně celá, je to ale bohužel teda opoziční síla. Ano. A nemá dostatečné zastoupení v parlamentu. Přesně tak, nemá dostatek síly, by to prosadila. Jenom takovou věc, byl tady ve scénu v našem pořadu Tomio Okamura a vysvětloval nám, jakým způsobem ta vládnoucí koalice za pomoci té opozice ku podivu, jak udělala z návrhu na obecné referendum paskvil, protože oni z toho vyjmuli všechno důležité, o čem by lidé měli rozhodovat, tedy o budoucnosti směřování České republiky, a v podstatě takovýto zákon, pokud říkám okleštěný, vykastrovaný, jak řekl Tomio, tak ten v podstatě vůbec nemá smysl, protože bychom mohli v referendu, drahém referendu hlasovat, že v zimě má padat sníh a v letě svítí sluníčko, a jinak nic. Ale to je přesně o tom, prostě vyřadit občany z rozhodování. Zřejmě ta vládnoucí garnitura není přesvědčena o tom, že český národ je dostatečně debilizován, aby odsouhlasil svoji vlastní likvidaci, takže tím pádem ještě stále je snaha. Ale zase je to na druhou stranu, berme to pozitivně, je to určitý dobrý vysvědčení nám, občanům, že ještě nejsme považováni za úplné debily, který budou hlasovat pro vlastní oběšení. Ano. Tak a jdeme teď na otázky vás, posluchačů. Mám tady první SMSku. Dobrý večer. Na pořad už jsem se těšil. Díky za něj. Věděl pan Skalický například šarádu na Primě policie v akci, tedy policie České republiky, kde třeba zasahuje policistka s nezabezpečeným ohonem do půli zad, dům ohledávají s kolegou stasenými zbraněmi, když si vstupují do palebních sektorů a nejvíc by ohrožovali sami sebe a podobně. Ptal, platí ještě nějaký výstrojní a ústrojní předpis s ohledem na vlastní bezpečnost? Tyto vlasy nebo vousy na prsa, což tam taky lze vidět, jsou jistě rizikové. Dívky za odpověď, Jirka z Pardubic. Prosím vás, já si myslím, že policie má stále platné předpisy, jak výstrojní, tak co se týče jaksi bezpečnosti a bezpečného zacházení ze zbraní, a policisté to dodržují. Ale neberte to tak, že když je něco v televizi, o čem vám někdo řekne, že to je reality show, že to je reality show. Má to svůj scénář, má to svoje herce, kteří plní víceméně scénáře. Neberte to, co je označeno v televizi jako reality show, jako realitu. Není to tak, takže domnívám se, že policie České republiky pracuje mnohem profesionálněji, než nám televize ukazuje. Já se na to konto zeptám na jinou věc. Pane Skalický, jak to je s tím, a taky se mi na to ptali občani v mailech, abych byl spravedlivý, že se stává, že policie, ta zásahová jednotka, tím beranidlem dostane typ, že se v některém bytě děje nějaká závažná trestná činnost, oni tam vtrhnou, rozbijou tam ty dveře a nakonec se stal případ, že si spletli dveře a vrazili do druhého bytu naprosto nevinných lidí, a když ti lidi chtěli, aby jim to policie zaplatila, dala do toho původního stavu, tak dostali odpověď, že policie České republiky postupovala v souladu s českými zákony. Je to skandál, který se povedl, je to asi 14 dní, je to realita, skutečně se to stalo, že si spletli dveře. Vím, že už padla omluva a že samozřejmě ze strany policie nepochybně přijde náhrada. Prostě zasahovali, stalo se to, evidentně někdo z policistů bude za to potrestán.
Ale není to o tom, že by se policie k tomu neznala. Ten případ, o tom případu jsem četl a vím, že tam padla už omluva a je to v současné době, je to i předmětem nějakého interního vyšetřování policie, kdo za to pochybení nese vinu. A myslíte si, že jim teda zaplatí ten náhradu? Nepochybujte o tom jistě, že škoda bude uhrazena, protože tohle, jak si policie nebude mít sebemenší zájem na tom, aby probíhalo nějaké soudní řízení o náhradu škody, mm-hmm. aby u toho byli nějací novináři, to znamená, aby se tento exces rozmazával. Bude to nepochybně velice rychle, jaksi uklizeno, zastraceno. Další dotaz, posílá nám ho paní Marie. Dobrý den, pane Skalický, co říkáte tomu, že v poslední době se nám množí těžké dopravní nehody s autobusy a vůbec těch mrtvých na těch silnicích je hrozně moc. Já jezdím vozidlem denně do zaměstnání a dopravní policisty jsem viděla akorát, když měřili rychlost na před krajem obce, před koncem obce. Myslíte si, že takhle má pracovat dopravní policie? Paní Marie se ptá. Přímě dopravní policie, já se domnívám, že měřit před krajem obce rozhodně nemá, protože dopravní policie, když mám někde měřit, tak před školou nebo před domovem důchodců, před nemocnicí, to znamená tam, kde skutečně něco hrozí a kde může dojít ohrožení dětí nebo nějakých nemocných nebo starých lidí. Ale měřit před krajem obce je klasická past na řidiče, jak vytěžit co nejvíc peněz, aniž by tam docházelo k nějakému ohrožení nebo k nějakému omezení, jaksi ohrožení té bezpečnosti silničního provozu. Takže naopak si myslím, že čím méně buzerace na silnicích, tím bude méně nehod. Nejsem příznivcem toho, aby byli řidiči buzerováni, aby v každé obci bylo x úsekových měření a bylo z toho vybíráno výpalné. Je skutečně nějakým způsobem potřeba zabezpečit ta místa, kde k těm nehodám může docházet. Faktem je, že ta doprava narůstá a jakmile doprava narůstá, stav silnic je takový, jaký je, budování dálnic je takové, jaké je, tak pochopitelně na těch neustále se zahušťujících silnicích poroste počet nehod a to, co v současné době jsme byli svědkem těch několika mrtvých, tak se domnívám, že to je spíš v důsledku toho, že jsme si zvykli na poměrně příjemné teplé počasí a najednou došlo ke zlomu, to znamená napršelo, klusko, mlhy, snížená viditelnost a pochopitelně ty lidi na to nejsou zvyklí po tom krásném létě a ti méně zkušení nebo méně pozorní na to doplatili. Takže spíš si myslím, že to je nějaký ten klimatický zlom, který přišel v souvislosti se nástupem zimy, než že by to bylo něco společného s policií nebo něco společného prostě s nějakým jevem ve společnosti. Další očekávám velký malér bude první sníh, kdy samozřejmě řidiči až už začátečníci, kteří v životě na sněhu nejeli, anebo řidiči, kteří si prostě na ten sníh, jak to na tom klouže zapomněli, tak vyjedou a budou opět na silnici se vytvářet vraky a pochopitelně v rámci toho i to někdo odnese zdravím nebo dokonce životem. Co říkáte tomu, co chtěli někteří politici, piráti, aby se lidem nad 70 let řidičům sebrali řidičáky. Paní Jourová jim chce sebrat internet, aby nevěřili hoaxům a chtěla by jim taky sebrat volební právo a účty bance. A přitom, já když jsem se koukal do statistiky, tak ti seniori tam mají těch nehod mnohem a mnohem, řádově mnohem méně než nejrizikovější skupina, to znamená řidiči do 25 let. Jak se díváte na tyto výkřiky policistů, teda politiků a paní Jourové a podobně? Tak já si myslím, že lidi nad 70 let mají dostatek životních zkušeností, aby byli schopni zodpovědně volit a vědí, koho volit. Samozřejmě do té doby, než je přemůže stáří a nějaká ta duševní nemoc ze stáří, nějaká ta stařecká demence, Alzheimer nebo něco podobného,
tak bych řekl, že jsou to ty nejzodpovědnější voliči. A ta zkušenost, kterou v životě nabrali, tak ty je potřeba si vážit a je potřeba samozřejmě tyhle ty lidi v rodinách, ve společnosti, v sousedství. Je potřeba je vyslechnout, je potřeba je poslouchat ty lidi a je potřeba je nějakým způsobem respektovat. Chápu paní Jourovou v její situaci, že tito lidé s touto zkušeností neuvěřitelně vadí, protože 70-letého člověka můžete zmrmomocnit na to, že ho podvedete s elektřinou, že mu dáte levnějc, protože samozřejmě má hubolku do kapsy a má malý důchod a když mu někdo vysvětluje, že ušetří peníze, tak na to poměrně snadno skočí, protože pochopitelně mu o ty peníze jde. Ale velice špatně ho zdebilizujete na nějakou pseudostranu nebo na to, aby volil proti svým zájmům, protože ta životní zkušenost víceméně to neumožní, aby se stal tím blbečkem, tím debilem. Na rozdíl od toho 18-letého, který prošel tím debilizačním vzděláváním, kde bylo kladeno důraz na to, aby moc znalostí nenabyl, ale hlavně, aby byl správně sformován. Takže toho debilizujete poměrně snadno a docílíte poměrně snadno u něj, že to hodí tomu, koho určíte. Takže pochopitelně ten, kdo chce manipulovat tou voličskou základnou, tak vyřadit lidi na 70 let víceméně z možnosti volit a z možnosti nějakým způsobem se vyjadřovat třeba na tom internetu, tak pro ně je to velice důležité, protože pochopitelně to hnětení mas Goebbelsovské by bylo mnohem snazší. Co se týče nehod seniorů, tak pochopitelně s tím stoupajícím věkem klesá pozornost, klesá schopnost správně reagovat, klesá schopnost jaksi koordinace pohybu, ale od toho jsou ty pravidelné lékařské prohlídky, kde lékař musí v pravidelných intervalech, tuším, že jsou to 2 roky na 70 let, tak musí dávat razítko, že ten člověk je schopen po té, co to člověka vyšetří a bez tohoto razítka ten řidič nesmí vjet na silnici. Já si myslím, že to je bohatě ošetřeno, stejně jako jsou ošetřeny třeba zdravotní způsobilost zbrojních průkazů a není potřeba k tomu nic dodávat, prostě buď ten člověk je schopen nebo není schopen, jestliže selže lékař a třeba by za úplatek někomu neschopnému dal potvrzení a přitom by se ukázalo, že schopen nebyl a způsobil by nehodu, tak samozřejmě je tam trestní postih toho lékaře, který dal to neoprávněné potvrzení i toho důchodce, který by dal ten úplatek a samozřejmě slyšela by to policie. Takže to jsou, myslím, že jsou to víceméně takové, že primární jaksi jádro toho návrhu je v tom vyřadit zkušené lidi z možnosti rozhodovat v této zemi, ať už jako voliči nebo jako účastníci nějakých diskuzí. A sekundárně z toho samozřejmě vyplynuly ty omezení, řidičský průkaz a podobné věci. To je, jak bych řekl, takový vedlejší produkt tomu, aby to legitimizovalo tu snahu vyřazení těch 70 a víceletých lidí ze toho společenského života. Tak a máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapal. Dobrý večer, pane Skladný. Já vás zdravím, pane Pilci. Celoživotní šofér, pane Kapal, to znamená 34 let praxe. A musím nesouhlasit, pane Skalickým, není to z důvodu počasí, změny a tak dále. Je to stejný důvod má jako v celý školství, to znamená i autoškolství. Já jsem i panu Kapalovi psal takový článek o těch mých postřezích. Jasný, dneska ano. Se zkuste, až vyjedete na silnici, tak zkuste sledovat auta, co dělají, jak se chovají. 80% aut jede ke středové čáře. De facto už zrcátkem zasahují do protijedoucího pruhu. Nevím, proč to dělají, je mi to záhadou. Ta profesionalita těch šoférů, těch autobusů je mizerná. Lidi to dělat nechcou, noví se neučí a když tak špatně. A jeden příklad, že nemluvím, že nevařím z vody. Synek jel ze školou na nějaký výlet autobusový a jeli 2 autobusy. A ten jeden šofér musel za toho druhýho nacouvat ke škole, protože to nezvládl. Jestliže tohle policie dopustí, tak těhle masakrů bude pouze přibývat. Já už to říkám 10 let. Je to tragédie a to takový ty represe policejní cílí de facto na někoho, kdo nic nezpůsobil a kdybych se měl ještě vám dát jen takový poznatek, tak dneska takových 15%
všech šoférů kamionů, a je to jedno, z kterého státu to je, jezdí na naftu a zároveň na THC. Běžně za provozu. A zas to nikoho nezajímá. Hmm. Takže to je celý ten průsér týhle věci. Já vás zdravím, oba dva, přeju pěkný večer. Naschledanou. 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 Tak co k tomu dodat, pane Skalický? Co k tomu dodat? Velice snadné vysvětlení, proč řidič jezdí u středové čáry. Upřímně řečeno, já to velmi často dělám taky, protože když pojedu vpravo, tak je tam tolik děr, že po 10 000 si vyměním čepy, tlumiče a po případě i urvu pravé přední kolo. Takže je to kvůli stavu silnic, že samozřejmě ta pravá strana je poměrně riziková. Při jízdě v nočních hodinách za snížené viditelnosti, třeba v lesních úsecích silnice, když jste příliš vpravo, tak se nevyhnete zvěři, která je přemnožená. Já upřímně řečeno jezdím o svých 15 let na motorce, od 17 let jsem měl Lorex, je mi 60, takže tu praxi mám obdobnou, jezdím denně několik set kilometrů a opravdu prostě nedomnívám se, že to je úplně v tom procesu autoškoly, ten proces autoškoly nebo to vzdělávání v těch autoškolách se za stolik nezměnilo. Samozřejmě ta technická způsobilost těch lidí ovládat to vozidlo, tak ta pochopitelně s tím jaksi virtuálním světem trošičku klesá, to je jasný, protože ty lidi jsou méně schopní, než byli před těmi 20-30 lety. Ale spíš se domnívám, že zavedení bodového systému v České republice v roce 2006 tak vedlo k tomu, že ty lidi chodí ten řidičák nějakým způsobem do toho provozu prodat, že ta celoživotní kariéra řidiče prostě se moc nenosí. To znamená, z toho ten náš posluchač má naprostou pravdu, že samozřejmě ta kvalita té řidičské populace jde dolů, že ty mladší si občas pohrají s tím THC. Od toho je samozřejmě policie, aby prováděla ty orientační zkoušky na drogy, které je k tomu konec konců podle zákona oprávněna, ten řidič nesmí odmítnout. A jako ano, bohužel prostě určitě se najdou třeváci, kteří nejsou schopni zacouvat, ale upřímně řečeno, za našich malých časů bylo taky. Ono, co se týče toho, pane Skalický, řekl vám osobní příhodu. Já jsem byl na technické kontrole s autem poprvně, protože to 4 roky nemusím. A musel jsem sundat kameru z předního okna. Byla zamontovaná za zrcátkem, to znamená, že ničemu ve víru nebránila. Ale běžně, že taky hodně jezdím a jezdím od roku 67, tak běžně vidím, že jezdí kamiony a je to vidět v kolonách, když se někdy dostanete do kolony, tak mají za předníma oknama televizi a při jízdě se koukají na televizi. Jak je možné, že policajti toto nekontrolujou a nedonutějí ty řidiče, aby ty televize dali z těch oken pryč, protože oni se na to dívají za jízdy. A já jsem to viděl. Velmi jednoduchý. Samozřejmě je problém, že řidič má řadu omezení, povinné přestávky, maximální rychlost a tak dále. Takže on, ta jeho pozornost při tom řízení není maximálně využitá a on samozřejmě se snaží nějakým způsobem využít tu svoji mozkovou kapacitu třeba tím, že sleduje něco v té televizi. Ve chvíli, kdy ho zastaví policie, tak se vsadím, že tam televizní program nepoběží, ale že tam bude řádný obraz, který bude zobrazovat to, co se děje za vozidlem a bude to z nějaké kamery, kterou mám vzadu. To znamená, že ten důkaz o tom, že nesledoval provoz, ale že se díval na televizi, bude chybět, protože pochopitelně zaplať pánbu, ty auta ještě nemají černý skřínky z kabiny, který by snímali hlasy a to. Takže určitě to bude zařízení primárně určené k tomu třeba, aby sledovalo provoz za vozidlem, nebo aby mu pomáhalo právě při tom couvání a jako sekundárně na té obrazovce bude možný si pouštět nějaký film z nějaký paměti nebo nějaký příjem z nějakého satelitu, který tam na tom vozidle bude namontován a který ten řidič bude deklarovat, že to je proto, aby tím si jaksi vyplnil volnou chvíli, když někde čeká nebo něco podobného. Ale kam je to daň tomu technickému pokroku, když jsem byl mladý, tak samozřejmě byli jsme šťastní, jsme měli autorádio,
ale teďka prostě barevná televize v autě, za nás to bylo naprosto, nebo za mého mládí to bylo naprosto nedostižné, teď to má pomalu každý a prostě je to dáň, no, je to, je to pokrok a ty lidi k tomu nejsou vedený. A říkám, berme to tak, že ten celoživotní kariéra řidiče se nenosí, protože ten bodový systém je velice nešťastně postaven tak, že víceméně do těch 12 bodů pak sebrání na rok a znové zkoušky. Ve chvíli ten řidič se tou profesí živí a jezdí každý den několik set kilometrů, tak pochopitelně ty body nazbírá snadno, je to závisí to spíš na štěstí a na smůle, než na tom, jak jezdí, protože pochopitelně to tomu nějakému drobnému překročení rychlosti nebo něco podobného se nikdy neubráníte. A je to o tom, že prostě řidič prostě odevzdá ty papíry a jde zasoupit zase někdo jiný, kdo to neumí a tak to prostě funguje. Takže domnívám se, že ten bodový systém spíš snížil bezpečnost na silnicích, než ji zvýšil. Navíc pochopitelně ten strach z těch řidičů, z těch neuměrných postihů, které jsou za ty banální přestupky, zvyšuje na silnici nervozitu a ve finále třeba zvyšuje i procento řidičů, který ujedou od nedohody a nepomohou tomu těm postiženým, což je trestní čin, nicméně je to prostě je to taková psychologie, která je poměrně negativní. Takže kdybychom se zamysleli nad bodovým systémem a nad nějakou jeho přeformulací, asi by to té bezpečnosti prospělo. Tak mám další dotaz tady. Zdravím, pánové. Eurokrysa Šojdrová nám chce opět natlačit krimigranty z dětiček. Jsou to najednou 17-letí vejrostci. A jak na Zavalanou Al-Hamajdovi napíše 9 sluníčkářek a on chce najednou od řeku Seznam. Tyto děti v uvozovkách v Německu vraždí a znásilňují. Jaká je pravděpodobnost, že tu verbež dovezou? Dá se tomu čelit? Uvědomuje si někdo, že oni sem pak dotáhnou své klany? Šojdrová, Kraďousek a Schwarzenberg si jich vezme kolik? Díky moc, naštvaný Petr z Prahy. Já sdílím plně obavy pana Petra. To, co se stalo, samozřejmě, já nevím, která z těch pražských v uvozovkách matek je matkou. Samozřejmě normální matka se snaží chránit bezpečí pro své děti, to znamená, bude se snažit, aby to dítě se vždycky ze školy nebo z nějakého kroužku vrátilo bezpečně domů, aby dívka nebyla znásilněna, aby chlapec nebyl přepadnut. A tyto pseudomatky prostě dělají něco, co je naprosto nepřirozené, to znamená, dělají pravý opak, snaží se snížit bezpečnost pro ty svoje děti. Já říkám, vůbec nevím, která z nich je matka, nebo která si jenom na to tím názvem hraje. Já ani nevím víceméně o tom, jaká je vazba mezi těmi pseudomatkami a panem ministrem. Samozřejmě to, že pan ministr si požádal o jakési seznamy, mě velmi vyděsilo, protože dosud Česká republika držela víceméně linii, že o tyto jedince nestojíme. Protože pochopitelně, když se podíváte na YouTube třeba, tak dětské výcvikové tábory, které má Hamas, nebo které má Islámský stát, tak děti ovládají Kalašnikov zhruba od 6 let, poměrně velice dobře. Ty děti, které jsou mladší a nejsou schopny ovládat Kalašnikov, tak těm lze obléknout poměrně slušivou vestičku a vyslat je do davu. To znamená, že pochopitelně jedná se skutečně o velmi vážné ohrožení, jelikož se jedná v uvozovkách o sirotky, tak samozřejmě ve chvíli, kdyby se importovali do České republiky, tak určitě se najednou objeví jejich rodinní příslušníci a přesně jak říkal pan Petr, takže dojde v rámci toho pseudoslučování rodin k importu klanů celých sem. Takže já doufám, že se to podaří zažehnat a že nedojde k importu těchto džihadistů do České republiky a asi by to chtělo nějakou akci, že by sdružení, jestli nějaká existují právě na jako obranu práv nebo něco podobného, zase proti tomu napsala panu ministrovi, že konat tak to nemá, že se hluboce stydíme za
za tu skupinku, která požaduje to snížení bezpečnosti v České republice, že se jako omlouváme, že to jsou naši spoluobčané a že žádáme pana ministra, aby setrval na tom stanovisku, že jestliže teda pomoc, tak ano, ale pomoc mimo území České republiky a rozhodně tuto nekompatibilní s českou civilizací, tuto civilizaci jsem neimportoval. Je to tak. Další otázka. Dobrý večer přeji. Otázka pro pana hosta. Pokud způsobím krátkodobé zdravotní následky útočníkovi s nožem, budu jako praktik bojových sportů souzen? Děkuji, Vojta. Pakliže způsobíte jakékoliv zdravotní následky útočníkovi s nožem, tak se věřím, že souzen nebudete, protože je to vždycky nutná obrana. Samozřejmě ve chvíli, kdy takovému střetu dojde, je potřeba, abyste byl první, kdo se obrátí na policii České republiky a oznámí to, protože ve chvíli, kdy to necháte přejít, tak samozřejmě ten útočník to může tu situaci otočit proti vám a označit vás za útočníka. Samozřejmě ten, kdo si stěžuje na té policii první, tak tím získává při tom jednání důvěryhodnost. A je potřeba samozřejmě v případě, že byste cítil, že tam došlo k nějakému ublížení na zdraví tomu útočníkovi, tak je potřeba kontaktovat právníka, který se zabývá problematikou nutné obrany a dále v tom řízení být kvalitně právně zastoupen. Ale nedomnívám se, že byste z toho měl mít jakýkoliv problém. Jsou případy, kdy došlo k obraně i střelnou zbraní a ten obránce z toho problém neměl. Tak to by byla opravdu dobrá zpráva. Další dotaz, zdravím do studia. Europoslankyně Šojdrová uvedla v pondělí v Událostech a komentářích, že není pravda, že neudělujeme azyl nelegálním dospělým azylantům, protože už byly v roce 2018 tyto azyly uděleny. Uvedla to jako argument, že vláda nechce přijmout nezletilé sirotky. Kdo má pravdu a kdo lže? Děkuji za odpověď, Hana z Jižních Čech. Česká republika v roce 2018 udělala tuším 47 azylů a 111 osob dostalo doplňkovou ochranu. A zhruba bylo to 10% žádostí, které byly podány, tak 10% žádostí bylo vyhověno. Nejvíce žádostí o azyl podávali občané Ukrajiny. Takže nedomnívám se, že to je pravda, co říkala poslankyně Šojdrová. Jasná odpověď na jasnou otázku. Tady nám píše Jiří z Pardubic k těm policistům, jak jsme se o tom bavili z toho policie fakci, tak Prima tvrdí, píše Jiří, že jde skutečně o profesionální, skutečné policisty policie České republiky. Ano, jsou to zaměstnanci policie České republiky, ale samozřejmě já si nedokážu představit, že policie České republiky půjde na zákrok, na skutečný zákrok k nějakým pachatelům a k tomu si veme režiséra, maskérku, skriptku a já nevím, co všechno a přenosový vůz. To opravdu tomu nevěříte, snad doufám. A na druhou stranu ještě určitě, pane Skalický, mi dáte za pravdu, že ti kluci z těch zásahových jednotek, který chodí zamaskovaný a jdou třeba do televize, tak mají taky masky, aby nebyli poznat. Tak by přeci takhle nevystupovali v té televizi. Ne, jako říkám, občanským povoláním ti herci, kteří tam vystupují, mohou být policisté, ale rozhodně ten pořad na té Primě má svého režiséra. To znamená, ten jim řekne, co mají říkat, jak mají jít, jak mají držet zbraň, jak mají vypadat. Maskérka je namaskuje. Není to o tom, že by to, říkám, já si nedokážu představit, že policie České republiky si sebou veme televizní štáb na zákrok. Samozřejmě, jasný. Že policie České republiky zákroky nahrávají je policisté, kteří se toho zákroku účastní. To jsou ty známé reportáže, které občas policie uvolní i do televize. A to jsou skutečně záběry ze skutečných zákroků, ale to nemá nic společného s pořadem na Primě. To je skutečně prostě reportáž, která slouží
jako pro informování veřejnosti, ale primárně je to pořízeno jako důkazní prostředek k soudu, jak to tam vypadalo, když si ten pachatel bude stěžovat, že proti němu bylo použito násilí, tak aby ta policie byla schopná dokázat, zda ano nebo ne, nebo za to násilí bylo oprávněné, přiměřené a tak dále. Takže není to to, co posuzuje policie při svém zákroku, je to skutečně nějaké umělecké dílo a k tomu je potřeba tak přistupovat. Tak, další dotaz. Dobrý večer, pánové. Co říkáte vyjádření pana Hamáčka, že Facebook škodí demokracii? Neměl by už být odejít za své opakující se protinárodní jednání? Ptá se Pavel Hamous od Kladna. No, upřímně řečeno, Facebook, já si myslím, že Facebook ani neškodí, ani neprospívá. Facebook je prostě Facebook a problém je, že díky vlastníkům Facebooku tam dochází k poměrně drastické cenzuře, dochází tam víceméně k mazání profilů, k lidí, kteří jsou nevhodní, ale to je věc Facebooku, to znamená toho provozovatele. Však pravdu, tady skutečně ten Facebook, nebo to vedení Facebooku, té demokracii škodí, protože pochopitelně ty názory jsou nějakým způsobem filtrovány. Nemyslím si, že to pan Hamáček ve svém vyjádření takhle jako myslel, ale tak to prostě je. Existuje více platform, kde těch sociálních sítí, je to třeba VKontakte, ruská, kde je možné nějakým způsobem jaksi fungovat alternativně, nicméně nejsou tak známé. Ale ano, Facebook svojí cenzurou a svojím likvidováním některých uživatelů škodí demokracii. To je nepochybně pravda. No a co říkáte na to, že už jsme se o tom bavili, ale na to, že by měli dostávat ti majitele, a to nevyšlo od nás, to vyšlo z Evropské unie, ale opravdu z OSN dokonce, to je problém Američanů, že by měli dostávat pokuty provozovatelé právě těch sociálních sítích za to, že se tam vyjadřují lidé nekorektními názory, to znamená to ne je, názory. To je šílený, to je samozřejmě, už jsme o tom hovořili, jak pan ministr víceméně vyhrožoval za výroky, to znamená víceméně je potřeba skutečně ta civilizovaná vzdělaná společnost si musí tu selekci názorů vytvářet sama, bez nástrojů správního trestání nebo trestního práva. Ve chvíli, kdy někdo bude na nějaké sociální síti propagovat nějaký fašistický, totalitní názor, tak ta vzdělaná kvalitní společnost toho člověka prostě z toho svého středu vyčlení a ten člověk bude mít prostě smůlu, prostě s ním nikdo nebude bavit, jo, budou si zvláštní dělat legraci. A o tom to je, to znamená, my zatím bohužel tu civilizaci vedeme k tomu zmaru. To školství vede tu civilizaci k tomu zmaru, to vzdělávání, úroveň vzdělávání klesá, ale když by to mělo být tak, jak to má být, to znamená, že ty lidé skutečně budou vzdělaní, budou kvalifikovaní, tak pochopitelně žádné tyhle si nástroje nebudou potřeba, protože ta společnost bude mít tu samoočistnou schopnost ve chvíli, kdy bude mít někdo extrémní názor nebo extrémně špatný názor, tak prostě z toho diskuzního fora vypadne a vypadne tím, že prostě bude ignorován a bude to bohatě stačit. Jo? Takže není potřeba skutečně cenzurovat a není potřeba prostě pokutovat nebo něco trestat. Tady problém je samozřejmě jiný, že někdo Deep State způsobil v Evropě obrovskou tragédii, sociální, bezpečnostní, to znamená připustil, aby tady byli vetřelci, připustil, aby tady vznikaly zločinecké a teroristické struktury a pochopitelně tyhle ty negativní vlivy mají vliv na názory obyvatelstva a to obyvatelstvo reaguje. A někdo, kdo nemá příslušné vzdělání nebo nemá příslušný přehled, tak samozřejmě reaguje tak, jak reaguje a uvede to, co jste citoval, třeba, že nějaká paní je stíhaná za to, že navrhovala prostě toho násilníka, který zneužil tu dívku, tak strčit do plynu. A teďka se to řeší, že? Samozřejmě, takže kde je tady viník? Je tady viník ta paní, která nemá to vzdělání a nemá prostě neumí se orientovat a neumí volit své výrazové prostředky anebo neovládne se v té dané chvíli. A nebo je viník ten,
kdo zničil tu Evropu, poškodil tady to prostředí, poškodil naše životy, ano, ano. A na to konto ta paní reaguje. Je potřeba u těch viníků začít, to znamená, kdo to zavinil. Zavinil to ten, kdo to nebezpečí vytvořil, a my přenášíme tu odpovědnost naprosto nesmyslně na někoho, kdo to nebezpečí nevhodně komentuje. Ano, to je přesně ono, jenomže on ten, kdo to nevhodně komentuje, je dohledatelný, ten Deep State ne. Ale já si myslím, že Merkel je dohledatelná taky, jako ať řekne, jako, když bude Merkel ve vazbě za to, co spáchala v Německu, tak ať někdo vyslýchá, kdo jí to dal pokynem. Ano, to by muselo být ve vazbě většina politiků Evropské unie. Tak, ale jako upřímně řečeno, vůbec by to nevadilo. Ne, rozumíte, je potřeba skutečně jít po příčinách a ne po následcích, ano, toho, že někdo neunese tu hrůzu, která se tady dělá, která se tady stala, a že to někdo neunese prostě, aby to nějakým vznosným jaksi způsobem komentoval, nebo aby to komentoval v souladu s trestním zákoníkem nebo něco podobného, a komentuje to prostě po svým, tak jak to v té dané chvíli a v tom nějakém tom rozezlení, rozhořčení cítí. Tak, já si myslím, že to bylo jasně vysvětleno. Byla to poslední otázka, na kterou, ono tady je víc, ale už máme po 9. hodině a máme tady další pořady, takže budeme muset, pane Skalický, končit. Já se omlouvám všem posluchačům, na které se nedostalo, protože bylo vás zase tolik, že jsme to zkrátka nestihli. Tak až příště. Pane Skalický, díky, že jste si na nás udělal čas, bylo to zase velmi zajímavé povídání, jako vždycky, a já se zase za nějaký přiměřený čas ozvu, protože ty náměty, které jste mi poslal, jsou velmi a velmi zajímavé a stály by za to u tom udělat pořad. Takže ještě jednou díky. Já děkuji Svobodnému rádiu a posluchačům děkuji za trpělivost. Teď se vám vaše práce daří a dobrou noc. Dobrou noc. Vážení přátelé, a to bylo z pořadu s panem Skalickým všechno. Já se s vámi ze studia Beta taky loučím a ať se vám další pořady líbí, ať se vám vydaří sobota, a my budeme dělat v sobotu od 10 do 1 do 13 hodin přímý přenos setkání vlastenců z Novotné Lávky, tak doufám, že nám technika nezradí. Ze studia Beta se taky loučím a přeji dobrou noc.